Milovníci dobrého jídla si před pár dny přišli na své. Na Doubravce proběhl oblíbený festival jídla Plzeňská vařečka. Pokrmy z několika restaurací, které na Plzeňské vařečce prezentovaly své kulinářské umění, provonily celou louku u svatého Jiří. Na své si přišli zejména milovníci masa, ale také desertů a polévek. Zkrátka velké množství dobrot na jednom místě charakterizovalo letošní plzeňskou vařečku. Návštěvníci mohli ochutnat například grilovanou vepřovou panenku, obalenou v sušené šunce a kuřecím fáši s bramborovo-špenátovým pyré. Zajíce pomalu pečeného na černém pivě s glazovanou mrkvičkou, jedlou hlínou a mačkanými škvarkovými brambory, nebo roast beef s cibulovou marmeládou, salátem a okurkou, zalitý medovo-hořčičným dressingem v ručně dělané bulce. Návštěvníci jsou opravdu výborná nad rámec očekávání. Vyšlo skvělé počasí, je tu výborný program. Myslím si, že se návštěvníci mají na co těšit, protože teďka vše probíhá, jak by mělo. Myslím, že všechno se vydařilo a přejeme všem skvělou zábavu. Svá kulinářská umění na kuchařský show prezentovali Martin Havlík, Jaroslav Sapík nebo Jirka Babica. Pokud dobře vím, tak vy jste propagátor takové té jednodušší kuchyně. Jak tedy z vašeho pohledu obstály dnes ty restaurace, tedy jako jsou to spíše jednodušší pokrmy nebo spíše komplikované? Tak je to tak půl na půl, myslím si, že někdy zbytečně komplikovaný, někdy zase zbytečně jednoduchý, takový ten zlatý střed. Jsou tady výborně jako opravdu koláče, kiš, jo, výborně udělaný, spousta druhů. To se mi strašně líbilo, bagel tady dělali taky výborný. Jo, ve své podstatě se všichni snažili, to je důležitý. K dobrému jídlu samozřejmě nesmí chybět i dobrá hudba, o kterou se postaral liberecký rapper Lipo. Vaříš sám doma? Jo, mám. Dřív jsem to tolik neřešil, poslední dobou mě to baví. Vařím, neumím toho hodně, občas se to i nafotím, umím pár receptů a za to umím dobře. Už jsi něco tady ochutnal? Jo, měl jsem zajíce na černém pivu se špekovým knedlíkem, bylo to výborný. A nebude to vadit při vystoupení, takový těžký jídlo? Taky jsem nad tím přemýšlel, ale byla to malá porce, takže to bylo úplně v pohodě. A myslím, že ještě něco ochutnám po vystoupení. Jaroslav Sapík má na dnešní plzeňské vařečce svou vlastní kuchařskou show. Pane Sapíku, řekněte mi, vy jste zároveň i porotcem. Jak hodnotíte kvalitu restaurací, které se přihlásily? No tak samozřejmě každý rok vás něco překvapí. Ty, co mi překvapili, tak ty se hlavně ty oceníme, to se pak dozvíte. Ale jsou tady dva noví favoriti totálně, se tady objevili, což je velmi dobře. A samozřejmě ten průměr dobrý se pořád udržuje a ta akce má samozřejmě svůj význam, protože ty lidi, kteří by do té restaurace normálně nešli, tak tady to ochutnají a mají návod kam třeba s rodinou a tak dále. Takže tyhle akce jsou vítány vždycky. Co vám nejvíc chutnalo na dnešní plzeňské vařečce? Tak mi asi nejvíc ta panenka. A vám? Mně kančí ragu. Já jsem si dal jelení tataráček a byl vynikající. Vynikající guláš školní kuchyně a úplně skvělé byly buchtičky, buchty z povidly. Já se přiznám, že mi nejvíc oslovila ta panenka. Musím si říct, že ta hrachová kaše k tomu, že to fakt bylo hodně dobré. A jak se tobě tady líbí? Dobře. Cenu Plzeňská vařečka 2016 na základě rozhodnutí odborné poroty získala kavárna Café Papáto Plzeň. Druhou příčku obsadil Bagels Bar a Grill a třetí restaurace Za oponou. Po předání ceny následovalo vystoupení kapel Cheers a Kníry. Celý program, který finišoval ve 21 hodin, zakončila barmanská fire show.